Babičko! Babičko! Jste tady? Jsem ho. Prosím vás. Co pak? Abyste mi tuhle pověděla, já tady ke kronice připisuju. Přepisuj. Děda taky přepisoval. Připisuji stará proroctví, jak je říkáváte. Píšu to, aby zůstalo pro paměť, pro dějiny a pro národ. A teď právě píšu o té kruté vojně. Až se půlnoční národ do naší země přižene, Teď co, viď? Jak dál, babičko? Jo, hochu, to neví nikdo. No a co klade Sibyla? Sibyla? Ano. Sibyla klade? Že to bude hrozná vojna. Hrozná. Až krev kolébkami poteče a zasteskne se naživu býti starému i mladému a nejvíce pak obecnímu lidu. Ale to tam psát nebudu, že, babičko? To nepiš, to se rozumí samo sebou. Jistě. 12 dní bude bojováno. 13. dne přijede na pomoc svaté vojsko a to povede svatý Václav. A ten pojede na bílém koni. Napiš to, hochu. Čárka. No to tam nepiš. Tak to tam napiš. Aby kdož zkormoucení bude číst, se potěšil. Sakra, to se moc nepotěší, babičko. No nic, hlavně, že Václav přijede na bílém koni v čele svého vojska, ano. Armáda za mnou! A levá! Stará armáda provádí nové obraty podle starých rozkazů. Lidi, my jsme tak šťastní, jsme dostali nový uniformy. Na zbraně nám nezbylo, ale uniformy jsme dostali nový den. To je krása, že jo? Nějaký chlápek si mě fotografoval, já myslím, že to bude do novin. No to bylo na žebračenku, že ne? Hej, ale akorát ty klobouky, to je nešikovný, 3 rohy. Člověk neví, za kterým rohem má jít. Hele, mlinář. Výslech civilního obyvatelstva. Koho hledáte? Co? Koho hledáte? Jo, takhle, vás, mlináři. Mně? No. A co chcete? Nesu candáta ze zámku. Cože nesete? Sandáta ze zámku nesu. Ergo, to je mandát. Ten si vzal jiný kabát asi. Mandáta ze zámku nesu. Jo, a komu? No vám, mlináři. Vám, od pana Vrchního. Mně? Mandát? No. Od Vrchního? A tady ve mlíně jeho mandáty neplatí. Tady není usedláka nebo chalupníka. A robota tu nestraší. Tady jsem pánem já sám. Ježiš, to byla pecka. No takhle, candáta, kdybyste přinesl, by bylo zajímavý. Ale kdyby jsem věděl, že jste na šupináče, tak jsem se s tou něco upytlačil. A teď, mlináři, já jsem taky ve vaší straně, teda na vaší straně. Já taky ani nevím, ve který jste straně. Já s vámi cítím, mlináři, teď já taky o robotě nic, že jo? Všim jste si, o kontribuci nic, ani o tom soudu, o té vaší lípě. Nic, mlináři, nic. Ale přiběhla štafeta. Přijede paní kněžna, co panství zdědila. Ale... No, zdědila. Co jsme jí to teďka vrátili, jo? To víte? To víte, mlináři, restituce řádí, jo? Paní kněžna se jde podívat, v jakým to bude přebírat stavu, čověče. Je to 14 dní, byla kočárem nahoře na hůrce. Vylezla ven, fláklo to s ní s kobylama. Teď jde sem k nám, my, který na náměstí podpíráme baráky rukama.
Proto pan vrchní poslal deputaci ke knížeti Potěmkinovi. Ke komu? Potěmkin, znáte? Ne. Ne? Ne, ne. Úžasný architekt. Kapacita mináři teď vám vítá po panství mandát za mandátem. Všecko se natírá, chlapi lítají se štětkama. A je doopravdy. Některý se svejma, ty jsou smutný, no. Jiný mají výhodu, ty fasujou. Jo, mináři, a vy, to bych zapomněl, šmária. Vy přijedete na zámek Kůňmo, Kůňmo, to je rejthářsky. Kůň musí být samý fábor, samý kvítí, a vy vinčem uvítáte paní kněžnu. To neuvítám. To se přivopit. Protože nikam nepojedu. Aha. To tak slavit a vítat. Za to, že mě chce vrchnost o lípu připravit, že musím své starodávné právo hájit. No jo, to já bych se taky naštval. No, hejte, mlinář, ale mandát poroučí. To jako ten první mandát. Vy máte ještě nějaký? Co? Jestli máte ještě nějaký mandát? Jo. No říkáte, že první poroučí, to znamená, že máte druhý mandát, ne? Myslíte? Myslíte vůbec? To doufám. Já mám ještě druhý mandát. No! Jak jste na to přišel, mináři? A ten poroučí, aby to vaše děvče, ta vaše schovávačka, ta holka, jaký máte za Almarou, ta půjde zadlužit si, mináři. Půjdou družice, půjdou. Některý půjdou, některý poletějí, mlináři. A to vaše děvče taky... Taky nikam nepojede. Ano, já. Vždyť já ji našel. Ležela v příkopě u cesty. Co se jí stalo? Zimou prokřehla. A myslel jsi jen tak lehla. Všichni si na ní ukazovali prstem. Všichni. I ty nahoře, jo? I ti nahoře. A vrchnost se jen ušklíbala a místní ti plakali a modlili se pro samý pláč a modlení ani na cestu neviděli. Takže oni ani neviděli. A tam ležela a oni nevíš. Ale tušili. Tak jsem se jí ujal. Já jsem ji sebral. Mě taky jednou málem sebral. Jsem ji sebral jako... To jste nám říkal. No, sebral jsem ji jako... Jako... Třeba jako ptáčka. Netřeba. Ptáčka netřeba? Ptáčka třeba. I na mlejně, víte? Ano, i na mlejně. Jako ptáčka, kterého krutá a zlá nemilosrdná vichřice z hnízda vyhodí. Mrcha jedna! Proč vám to vykládá? Já jdu nejít polohrubou. Velice těžká technologie. No jo. Sakramenta, to musí být záběr na bednu, víte? Jak pro koho, že? Mlináři, a co já nic? Mandát nic? Teda vrchní mandát o Lucerně, to se otočíte. Jako teďka. To budete hnedka jako nějaký podruh. Tak ti dám. Jako podruh, mlináři. Dám podruh. Šašku tří rohy. Ach, ta nešťastná Lucerna. Ta je těžkým břemenem na našem starodávném mlýně. Lásko Bože, lásko. Hanč. Pozdrav pánu, Haničko. Dobrý den, Klásku, co vy tady? Co? Co vy tady? A jo? Jo, běháme s kapama štafetu, já zapomněl, kde je cíl. To je, jo, moment. Nebyl tady učitelský? No jo, byl, ale ušel pryč. Já toho chlapa nenatrapíruju. Tak hejte, až ho potkáte, jak mu vyříte, že až ho potkám, já ho přerazím. Fakt, čoče, kluk mi nosí takový úkoly ze školy. Kolik vajec jste se slepice, když jí zdrhne kohout? No vy se chytáte, my se mámu nemůžeme dopočítat, čověče.
Já ležím v kurníku na břiši a dělám si čárky a... Ono, ježišmarja. Pane bože. Koukám, Haničko, jsem tady asi dlouho nebyl, že jo? Jste vybavená na dlouhý tratě, ten. Jestli je tohle z čistýho ovzduší, já jsem vyrozve sklepě, teda ne. Nezlobte se, Klásku, já už musím běžet. S tím vyběháte? Na to se jdu podívat, teda. Ne? Ale pozor, vás tu žena hledala. Co, mě? No jo, vás a tu ze zle. Zle, mě? No jo, vás. Jste moje? Klásek, ne? Co? Jestli jste Klásek. No, jak jdi, že jo? A teď? Teď se mi to zrovna nehodí, ne? Moje, jo, ježišmarja. Já cítím, jako kdyby bylo koště ve vzduchu. No jo, už se to pálí. Stará přistává. No jo, zlé je. Ale Hanička, mám hodnou ženu. Hodnou, já jsem dlouho vybíral. Až ty si vybral, co? Až jsem si vybral, no. Ono už bylo skladiště prázdný. Já tamhle spotně. No to vám děkuju za aplaus, teda to je ano. Jsem ani netušil, že je tak známá. No, ten, já tamhle spod mě, víte, já jsem to bral na bomak jenom. Ten. Pane bože, já jsem musel něco strašného províc, že mě tak trestáš. Ale Haničko, já mám doma slovo. Jo. No jo, já mám doma slovo. Svobodný, když si ho koupím, no. Ten. Já třeba přijdu domů, zařvu k zemi a už ležím. Tu nekám přísané náštěva. A já pojám, dávejte pozor, co vám předvedu, to jste ještě neviděli. Říká, mámo, pojď sem, vylez bedny. To, že jste řekl. No jo, ježišma, to já, ale já doma můžu všecko. Jo. Já jí najednou povídám, mámo, ty dávejte pozor, voda teče nahoru. Ona povídá, teče, tak to teče. Já kdybych jí třeba řekl sám. Ježišma, já. Co kdybys třeba řekl? Ženo moje, vochechu, ne. Mami, voda nahoru. Voda nahoru, jo. Sigma pumpa. Já ti dám voda nahoru. No, no. Já ti dám sigma pumpa. Kde jsi zase byl? Jedna. Kde jsi zase byl, ty? Kocoure jeden, mrouckavej. No. Zasutý Zemánkový, co? Ne. U Zemánkový ne. Ne, tak u Kerry. No, ale u Zemánkový ne. Já žádný Zemánkový ani neznám. Neznáš? Ne. Neznáš. Haničko, on nezná Zemánkovou. No co, moment. Haničko, vy znáte nějaký Zemánkovi? Já jo. Jo? No, tak Hanička tam chodí, jo? Ne? Jo, Zemánková, to je ta... Jaký krasý bandasky, no jo, ne? To je, já byl na zámku, přijede paní kněžda, tak vám to letím poznámit, manželko moje, citová jistoto, představ si, mě přepadly, ženo moje, poklade, neblázni občané, zpamatuj, mě přepadli na lesní pěšině divá zvěř, diváci, divili se, kdo to der, do toho ježek, přišel, teď mu padalo jablíčko, si ho hnal nožičkama před sebou, do toho přiběhla liška, plnej pytel k táboru, ježek, že jí pytel rozpíchá, já se říkal teda, to je chaos v přírodě. Já musím za maminkou ke mlejnu, krze vám letí. Já ti dám letí. Ne. Já ti dám letí a čaky na melu. Ne. Ale až doma a domů. Správně. A domů. Domů. Haničko, my už u vás nemeleme. Ne. Domů. To je dobrý, tohle. Je tam vrazili nějakýho čokolá na hlavu, to je hrozně. Je tam tmavý, to je fofr a... Tenhle nějaký čerstvý dokonce. Tak blbej, pojď, já mám furt pocit, že mi jenom leží na zádech, podívejte. No vy to máte taky pěkný, milostivá paní, teda, to je... Ne, pardon. Hele, mlinář! Podívejme, mlináři! Byl tu mušketýr? Byl. A vyřídil. No a co vy, mlináři? No to doufám také vyřídil. No, to taky vyřídil. To jo. To jestliže dobře vyřídil, tak by to bylo na vás rebelie. Nesmějte se tomu, mlináři. Teď poroučím já, vrchní, že přijedete kůňmo, ten zas neví, co to je. To je srejtářsky, kůň musí být samej fábor, samý kníž.
svítí a vy pěkně pinčem uvítáte paní kněžnu. To neuvítám. Pane vrchní, cvakněte. Arnaj, smatko, cvaknul bych si. Nic mu nedávěte. Kluci, to je obsluha. Nikam nepojedu a vinčem vítat nebudu, to teprve ne. Za to, že mě chce vrchnost olípu připravit. Že musím své starodávné právo hájit. Starodávné, mlynáři, starodávné, právě protože je tak starodávné, proto vůbec si se platí. Takhle jsi nerozčilně mě zhora přikázali a dost. My máme všeho dost. No tak babičko. Jo, na to se podíváme, matko. A to, co menete tím svým starým právem, mlynáři, jestli vám můžu doporučit, zapomenout. Zapomenout? Blináři, takže nepojedeš? Ne. A nechceš si to rozmyslet? Nebudeš vítat? Ne. To jsem ztracenej. Ale tu ta dívčina půjde za družici. Je to sirotek a patří vrchnosti. Tady už se nemůžeš vánit žádným právem. Anička půjde ráda, Anička je hodná. A babičko, ale není z tohoto panství. Ale je hodná, matko, víte? Já špatně slyším. Nám stačí, když mluvíte. Děvče, vystrojíš se? Ježišmarja. Moc si toho neber. No víš, je teplo, víš, sluníčko vykoukne, těma paprskama tě pošimrá, ty by ses nám borosila. Přijď po ránu na zámek, budeme spolu vítat paní kněžnu, půjdeš za družici. Ráda. No. To se textu. Psi? Ohohoho! To se načekáte! A i kdybych chtěla jít, nenechám ji. Ježišmarja, ty podaný si žijou. My si na zámku můžeme jako námačka klopit. Mlináři, nehraj si na Zemana. A ty víš dobře, kterýho mám na mysli. I oni to pochopili. A přece seš podanej. Přece máš povinnost. Mlynáříčku Lucernu. A Lucernu ven a na dveře s ní. Rozmývej. A ne svoji povinnost. To by na převrchnost sama mušela. Až přijede vrchnost, to bude brzy. A brzy taky uslyšíš víc, ty starý astmatiku. Co? Jo, já myslím, že je to nový heslo, matko. Slyšíte, Liborku, ten vrchní, to je pěkná svině. Nedám tě. A sebe, sebe teprve, počkej, sebe teprve ne, počkej. Já ten potlesk uměle protahuju, vzadu probíhá přestavba. Takže jestli někdo chce tleskat pořád... Výborně. Správně. Správně. Správně jste odhadli, ano, trvá čtvrt hodiny. Prosím vás, taková informace pro vás, vás se žádná přestavba netýká. Vás ne, vy už jste vyřízený. Tady jsme skončili, tady se nám to povedlo, tady jsme dopadli dobře. A tady nahoře musíme zabrat. Tady, jinak se nehneme z fleku. Opona!
To funguje, to je rozkoš. Podívejte. To je co? Lidi, stálo to za to? Nestálo, ale udělali jsme to. To je ono. To je úžasný. Moment. Pane Franc. Jožeš. Pane Franc. Vy jste se dneska kulmoval sám, víte? Tak pojďte mezi nás. Vy jste a kremrole v terénu, pojďte. No tak a spuste raport. Všecko v pořádku na to uvítání? Prosím, všecko jak se patří, že? Tak udeřili horký měsíce, no to všude se to projevuje jinak, no prosím. Ovšem zahradníček povídal. Olgo, dneska musí být velký vedro. Že zahlédl v parku cizí dámu na něco vznešeného, nebo co, no? To nesmysl, no. Pane Franc, cizí dámu u nás, já tady znám všechno. Všechno, to víte, právo první noci. No, u mě to není právo, u mě to povinnost. Tam mě nosej zpátky, mě kutálej, ne? Já jim řeknu, to bylo jinak. Pane Franc, víte, to zase zahradníček nebyl dost na nohy. To měl zase mhu. Ježiši, co to měl? Co to? Co to měl? To měl mhu. Hu? A hu, zas vám, než bych to vysvětlil, jak se to rozplyne. Pojďte, pane Franc, ještě jednou, ujištění, všecko v pořádku na to vítání. No, prosím, všecko, jak se patří, všude samý kuň, fábor, družice. Jste jak malý dítě, no, kuň, fábor, družice, to je uvítání. Uvítání byla vždycky naše silná stránka. Ještě je. Víte, ono ještě dneska, než vyvěsíte prápor, podívejte se, který už visejí. Pane Franc. A přijeli všichni ze všech vesnic? Hejte, co ten mlynář Pacholek? A co to jeho děvče? No tak to prosím také nepřijelo. No, je, pane Vrchní, ale toho mlynáře, no toho je škoda. Pane Franc, opatrně s tím, opatrně. Opatrně. Už je to nejenom slyšet. Rozumíte, paní kněžna, to je dáma velkého světa, ta vám to prokoukne. Ano? No to víte, že jo, vy musíte být chláp. Ježiši, chláp? No, fuj. Je to pravda, vází na vojnu, tak si kupujeme oteplovačky, ale to Člověče, zpamatujte se, vy musíte nějak stuhnout, stvrdnout. Ano? Ne! Co děláte? Pojďte se, pane Franc. Orgo, když takhle blbneme, řekněte něco zprostýho. Já se stydím. Aho, bychom si zaplatili. A pořádně mu něco. 1000 kulí. No jen aby to nebylo přání, hejte, to je. Tohle u vás všech nikdy neví, tohle to. Jo, když jsme u toho přání. A trapo, a propo. Počkej, neblbni. Jak s tím vinčem? Komu jste to dali? To jsem si prosím nechal já sám, že? Pane Bože. No? Jste zešílel. No proč? No, pane Franc, víte, co to je za zodpovědnost tohle? No. No víte, co by, víte, jaký trémus by se vás zmocnil? No. No? No. Co no? No prosím, já mám dobrou paměť a kvalitní přednes, že? Jo, no. To jestli máte paměť jako přednes, to se dneska ohřejeme, teda ne. Pane Franc, dobrý, netleskej. Pane Franc, to by se nedostal ke slovu. Pane Franc, To je, pane, víte, co to je stát před paní kněžnou? To by se vám třásla kolena, pane, to by vám kolena lítaly, že bychom vám mezi ní museli dělat deku, abyste si nerozmlátili jabka. On si řekne, víte, kdo bude první vítat paní kněžnu? Já. Podle mě bude paní kněžna posuzovat vás. Ježišmarjo. Víte, řeč mám vypulírovanou, sám jsem to sesumíroval. Sesumíroval, že jo? A jsem ji sesumíroval, jsem vzal starý projev a změnil se jména, no. Hejte, pane Franc, nebudem se dohadovat, přeskoušej mě. Ale Božínku, já? No, Božínku vy, já tady jinou nemám. Hejte, to je moje řeč. No. Pane Franc, oni jsou jako paní kněžna. Ježiši, to jo. Jo? No. Tak hejte, paní kněžna přijde, sedne na trůn, já přicházím, spustím a on bude kontrolovat. Já jsem kněžna, jo? No. Já jsem kněžna. Ježišmarja, jestli přijde něco takovýhleho. No a už jsme tady vítali jiný ksichty, jo. Ježíš, vzpomínáte si, jak jsme tady vítali? Vzpomínáte si, jak jsme tady vítali?
Vzpomínáte si? Najednou ne, že jo? Najednou jsem z ruzinského letiště až na Václavák stál sám. Vy jste mazaný. Vy jste mazaný. A jak jsem to dělal? To jsem měl mávátko a... Tady to, tady to, tady to. Je to počet. Vítali jsme, vítali. Tak co? Jezdili k nám rádi? Jezdili. Tak co? Měli si co odvážet? To je úžasné. Přesto odváželi. Přesto. Hele, vzpomínáte si, jak přijel ten... No bacha, aby nepřijeli všichni teď, ne? To bychom měli z rejže i růžence. Tak pojďte, dáme se do práce. To je pro Čecha nejhroznější zpráva. Podaní se děje, jak je jejich zvykem. To už měnit nebudeme, to se nevyplatí. Paní kněžna připravená, ano. Já přicházím, úklona, styk, páteř funguje. Jo, políbení ruky, šmaria. No ovšem, prosím, na tom já trvám, že? Počkejte, pane Franc, to je zkouška jenom. Tak si to zkuste. Vy zneužíváte situace. Oni zhasnou a vybete ti štípanou. Ne? Tak. No, není to vadný. Tak, ukazuj, zkouším. Nejjasnější, to tam dělat nebudu. Ne, teď mi začaly padat zuby. Ježiš, to bude to by mohlo být ošklivý. Zavařovačku gumu bych ocal. Nejjasnější vzácné vznešenosti, nejmilostivější paní kněžno. To je paměť! Jo, ale blbá. Já se vždycky pochválím dopředu, to je... Jo, už mám! Dlouho očekávaný den přišel. Ta lžebně, prosím. Co? Ta lžebně. Tam je ta lžebně. To je, prosím, ta lžebně. To je ta lžebně. Nějakou tuškou s měkkým hrotem, nebo co je to? Je to, kdo jsem pustil? S prominutím. Urozený jemnost, pane direktor. No. Vaši milosti poníženě netají. No to, ještě aby se nám něco tajil. Ještě takovýho něco, že jo? Já, jakožto jeden školní mládenec, já bych poníženě žádal, zda by se za mě přimluvitě ráčili, co se týče místa kantorského v městečku. My bychom rádi kasací zahráli a poté tuto supliku předali. No, to je, ale to je ono. To je přesný. Teď si přijďte vyřizovat privátní věci. Teď, ale vy si umíte vybrat chvíli, teď, když my tady lítáme, chystáme uvítání paní kněžny, šílíme, my nevíme, kde nám kdo stojí. No to je to, víš, no to je, my jsme úplně vyřízený. No to je, podívejte, pan Franc, podívejte. Nemám jedno, vyřízený člověk. Celá rodina se mu rozpadla. Oba chlapi mu odešli, víte, no. Co, ty rozpadnul někde? Paní kněžna jede. Kněžna už jede. Pane Franc, vy se to schválně zpozdil? Vy jste mě zdržel? Tohle si odskáčete, pane Franc, herko, tohle si odskáčete. No teda učitelský, to vy jste ho zdržel, chlapče. To vy za všechno můžete, ale to si odskáčete. Herko! Můj milý, jste nějaký zasmušilý. Žel, nemohu být veselý. Tak jako já. Jasnosti. A jdeme, pane Franc. Už se to valí jasnosti. Hlašte. Je, já nejlašte se posadit. Jedno, pojďte. Pane Franc, za mnou. Korporativně, za mnou všichni. Za mnou, učitelský, s náma. Pojďte. Je tam. Úsměvy. Ne, tam to předtím bylo lepší. Ježišme, chybí ta ruka. Ta ruka chybí, jak jsme trénovali. Ale nejí, pane. Ale nebyla tam. Opravdu, já jsem se díval, pane Franc. Má pěknou. Hezka.
nějaký starší rod. Už neudržej větve. Já nevím, co teď. Tuhle variantu jsme neprobrali. Dal jsem tupláka. To je makačka. Nejjasnější, to je moc. Nejjasnější, vzácné vznešenosti, nejmilostivější paní, paní kněžno. Jsem to zase zapomněl. Jak je to dal? Jsme to zkoušeli spolu dlouho. Dlouho, pane Franc. Poraďte mi, vy se tlačíte na mý místo. Dlouho. Toužebně. To je únik informací. Tak chlapi, já vás hákuju. Pan Vrchní. Ano, chcete kafe nebo... Jo, pardon. Že bychom jít poslali pingle, no. Že bychom něco obstarali. Jsem přesvědčena o vaší oddanosti a cítím, co právě hodláte říci. Už je to cítit, jo? Děkuji vám a všem pánům za slavné uvítání. Ano, jasnosti, my taky máme radost. To už to máme zase, že se to povedlo, víte? Tak vám taky děkujeme, jasnosti, děkujeme. Děkujeme i vám, pánové, jménem ústředního výboru. Mě to tak ještě nějak nevyprchalo. Se mi to furt plete, no, vždycky to jezdí z jedný sad. Děkujeme vám i vašim manželkám. Pan Franc promine. Ono se časem něco najde. No, jasnosti, my máme takovou radost, že jste přijela, že my jsme si říkali, jestli schválně, jestli máte, no to asi máte, tak máme takovou radost, to a teď, to víte, uvítání, to je naše posvícení, to je naše neděle. Máme maso a zas maso. Co to kecám, ježišmane? Ale tuhle jsme měli chleba. Sice jenom na ukázku, ale... Starší se směli dívat. Chtěl jste uvést rychtáře? Ano. Šmarja, my jsme zničeni. My máme chybu v uvítacím protokolu. My jsme neobeslali rychtáře. To já sám. Já. No to já, no tak, jo. No. Pan Francišiko. To dělá krásně, co? To má pan Franc ještě ze sletu. Tenkrát ved první roj. Oni doopravdy uletěli. Oni jim zavřeli bránu a pana France se střeli až u Roudnice. Můžu? To je otázka pro vás, pane France. Nejjasnější, nejmilostivější kněžno, panovnice naše pano. Co to melete? Co to melete? Vy šedivejte třeba? Co vás to popal... Pardon, klidně, jasnosti, ano, držte si kotlík. Co to melete? Když něco nevím, tak dáme za strom a přeříkám si to. Pane France, berte se a ven, tohle si spluvíte. Já jsem ještě nedoříkal. To buďte rád. Ven, vente si tadyhle šmídrala, takže se podívat na hladomornou zevnitř. Běžte. Tohle si vyřídíme. No, no, co? Si běžte vyšetřit, co tady, já nevím, co dělá. On jí řekne pano, Slyšel jsi to? Ty jsi to slyšel, nespí. Vám řekne pano. Vám, ježiš, vy stará motika. Já si, to mi ulétlo. Někdy slovo je rychlejší plynu. Jasnosti, já před vámi padám na berc, na kolena. Jasnosti, vemte bičík a nemilosrdně mě strestejte. Jasnosti, já se omlouvám, já jsem měl řečníka znamenitého. Měl jsem ho. Znamenitého. Ale jasnosti, schválně se mi nedostavil. Schválně? No, tak já nevím, jestli on to dělá česky. Si třeba nepřišel jen tak. Třeba se mu nechtělo. Ano.
Její jasnost je dobré mysli. A vzkázal jste mu. Teď zase já, jako bych nevěděl, o čem říct. Tomu znamenitém. Jo, no u něho jsem byl osobně jasnosti. Osobně, podanej není, má svobodný mlejn jasnosti, ale jasnosti můžeme na něj, protože má lucernu. Lucernu? Ano. Co je to? Taková baterka na svíčku. Jasnosti, ale zejména je to povinnost posvítit panstvu, když si zamanejt od mlejna k zámečku u jezírka. Ale kdykoliv, ráno, v poledne, večer, odpoledne, na večír, ve čtvrt, ve dvě, ve tři, ve čtyři, v sedm, pak je devítka, desítka, dvanáct, padla. A svítit na cestu musí rozžatou lucernou jasnosti sám hospodář. Jasnosti, někoho za sebou táhnete. A ten zámeček? Ano. Je zařízen? Co prosím? Jestli ten zámeček je zařízen. Ježišmarja, on se přišel, na té jsme to rozkradli. No, zařízené, jo, to jo. Ale bez nábytku. Děkuji vám. Prosím vás. A lid, ať je pohoštěn. Já nevím. Už měli tak hezky utažený opasky. Aby se nám to zase nerozežralo. No ne, já jsem si, ale přejete si, vyhovíme, aby bylo vidět, že respektujeme vaše přání. Co je to? Co je raz? Co je? Lid se bouří. Tomu vy se smějete? To je Švanda, že? To melete, prosím, a Švanda. Švanda byl Dudák. Dudák, Švanda, že? Nedělejte všecko, co umíte. Rozčíte ty, to je spoura. Ale. Co ale, no, to je, už jste někdy držel násadu od lopaty. Ježiši, to ne. Vy to nedělejte. Takové krátké násady nebývají. Jasnosti, váš podaný lid, ne, že by se bouřil, to ne. Ale mluví na hlas. Tak jim něco slibte. To děláme celou dobu. Slibte jim trachtací. Ale to není špatný nápad. Trachtací. Trachtací, no. Jo. No. Jo, jsme no. Ty peníze na trachtací prochlastali minulý týden. Vy jste furt říkal, že málo trachtáme. A vy jste trachtal dobře, teda, to je. Víte co, dáme jim pivo. Ježiši, pivo. Pivo zatím zničilo každou revoluci. Já jsem si, kolik byste ráčila nechat vyvalit soudků piva z vašich sklepů? Pět. Pět. No, to je skoro všechno, co je tam. No jo, no čo, a co my? My si budeme hrát na poušť. Já budu dělat náčelníka karavany, to už vidím. A co, čtyři by museli stačit, to ty lidi nevypijou. Čtyři, kolik myslíte vy? Stačili by tři, že? Ale Franci, vy jste diplomat. Kurci, ona ta bývalá vrchnost asi uměla vybrat personál, to je. Pane Franc, řeknu jim. Vy to máte propojení někde, to je. Pane Franc, ať se budou rozdávat medaile, tak si jednu připnu. Teď to jenom oznámím lidem. Usmívají se. Jo, nevidí, co čeká. Zamávejte na ně taky. Papa. Je nevítáte, vylákáte. Klid, děcka. Její jasnost ráčila uvolnit na vaše občerstvení. Jeden sud piva. Pomaterec.
Já vypadám jak vervol. A nic. Děvenku na pentličky nalákáme. Pentličky na větvičky rozvěsíme. Hergo, já vyším samý červený. To je síla zvyku. Počkej, nemám nic. Hele, já jsem jednou šel lesní pěšinou. Fakt, čoče. Ne, fakt. Počkej, já jsem šel lesní pěšinou, fakt. Tam nebyla jediná odbočka, na každém stromě byla značka, kudy se má jít. Fakt, čoče. Pak jsem přišel na křižovatku, tam bylo 50 odboček, jediná značka tam nebyla, čoveče. Štěn! A, Hastemánek, zdrav Bůh. Vodě zdar. Co to máš na sobě? Vykradli mě. Se kradejí pod vodou, ne? Tam seděl na vrbě, šefcoval jsem a dole mi bílili kvartír. Jsem tam lítnul, jsem zachránil tenhle mantl. On se kdysi u nás utopil nějaký lampasák, víš? To byla šajba náhodou. Jsem jenom odpádal vejložky, abych nemusel salutovat pod vodou. To mlináři, kdyby si viděl, co mám pod tím. To kdyby si viděl, co pod tím nemám. No a co ty tady? Mlináři, já bych se chtěl oženit. Jo? Já bych chtěl ženu. Ženu, zelenou. Krásnou zelenou. A chtěl bych mít děti, hodně dětí, hodně. Jo, ne jako lidi, hodně. Já bych chtěl malý, velký, dlouhý, tenký, široký. William, bystrozraký. Já bych je vodil na hráz, jak vidra mladý. Až by byl starý, tak by mě vrazili do domova důchodců. Všechny by byly zelený, krásně. Měly by zelený ponoštičky, zelený podkolenčičky, zelený trenýrčičky, zelený trička. Do školy by nosili zelený svačinky. Svítilo by na ně zelený sluníčko. A to začínám blbnout. Plináři, pojďáme si panáka zelený. Ale... A kam máš namířeno? Jo, namířeno. Vyhnali mě, stěhuju se. A to je dobře. A hodně daleko, že? No tak, šťastnou cestu. No. Ale nekňučí je tady. Já se jenom učím lodní sirénu. Lodní sirénu. Churro, ta jedna zelená. Ej. Churro, ta zelená. Ej. Vyhnali mě, čoveče, vyhnali mě. Fakt. Vyhnali mě, z mýho rodního rybníka mě vyhnali. Kde celá naše generace vyrostla. Kde jsem si svoje mládí odpůjčil. Vyhnali mě, normálně mě. A víte, kdo mě vyhnal? Strana zelených. Ta víte, proč mě vyhnali? To není normální, že jsem málo zelenej. Já říká, chlapi, co blázníte? Já nechci být předseda, já chci dělat. A mi řekli, že je blbý argument. Teď mi snížili hladinu, zvýšili mi nájem. Já od prvního platím vodný, stočný, teď. Já nebej Hasterman, jak se utopím. No fakt, že... No přišel předseda, přišel starosta. No to furt jde na ten samý chlap. Přišel... Přišel starosta, já mu povídám, starosto. Víš, přišel starosta. Pan starosto, z čeho to mám platit? Nic nemám. A on říkal, utop si. Tak se přestaňte chechtat a už se pánovat. Je, pánové, ale já mám pro vás informaci. Představte si, oni teď slečny, ženy, dívky a babice se chodějí koupat bez. Normálně bez. Já ležím na dně, mám polaroid, jenom mačkám, to je... Lásko, Bože, lásko, kde tě lidé? Pero. Brekáka! Je, dobrý den, Michale. Mě se nikdo nebojí. To nemá cenu, já neudělám kariéru.
Já jsem myslel, že zvětšuje jenom voda. Mě začíná blbnou šos. Haničko! Haničko, jak bys si dlouho vydržela pod vodou? No moc ne. Chtěla bys si mít hodně dětí? Dětí? No. Jo, to by mi říkali rozmnožovací stroj. To ani nevím, jestli by jsem to udržel v barvě. Haničko, ale Hasterman, když se zamiluje do svý vyvolený, na první pohled, jako já teď, tak je schopný jí splnit 3 přání. Přání? Hm? 3krát? Já hned. Tak v tom případě jenom 2. A já mám jen jedno. O, a já vím, který. Ježišmar, já už to hraju na jedno brdo. Já ještě dneska stínu kozinu. To je... O, ne! Ne třeba Spartakiad, ne! Božeš, matka příroda dělala inventuru a tuhle plácla, tady plácla, tady... Oh. Je, co to je? Ty krása, co to je? Je to jsou dřevěný tenisky. Pane, to jsou moje dřeváky. To jsou dřeváky? Ježíš, pojď, počkej, to jsou dřevaky. Ne, já ti jeden dřevaky dám. Druhý taky. A pro druhý si ke mně přijdeš. Ne. Přijď na zámeček. Ne. Přijď večer, až už bude tma. Až už ptáci budou mít vykokrány písničky. A stráží řekni heslo vrchní amore. Náš vrchní úžasný amore. Tak a oba mám. Ani ten vám nedám. Hm? Pane, dejte si pozor, to nejsou střevičky z Hedvábí. Mm-hmm. To jsou dřeváky. A ty tvrdě přišlápnou! Už, mor. Ještě jednou. Ne, netřeba opakovat, ne. Ne, ježiš, mor, pane bože, mě úplně zvuk toho dřeva, mě to úplně vzrušuje. Ne, pardon, já jsem od pasu nahoru vzrušený. To je ne, já furt žeru nějaký pilule a já si musím koupit dřeváky. Já si večer, víš, si vemu košili, vemu dřeváky a... Vzrušení jakoby pominulo. Ale ona je jak malina. A ne vesnický hloupá, to já poznám. A pan vrchní? Je jasnosti. Co vy tu? No, já venčím čokla. A co vy tu, jasnosti? Co vy tu? Vy tu co? Chci vidět toho. Jasnosti, jste přesvědčena, že všichni vědí, o koho jde? Chci vidět toho vzpůrného mlináře. Mlinář? Kvůli tomu jste vážila cestu bez doprovodu až sem? Jasnosti, zde hledáte rozptýlení? Ne, ten mlinář. Ten zámeček v lesích nezajímá. Jo, zámeček. Mlinář! Párchant jeden! Jasnosti, teď mi hlavou prolétla myšlenka, a protože je to letos poprvé, hned jsem to zaregistroval. Měl bychom se vrátit na zámek. Mlinář není doma, jasnosti. To byla má poslední naděje? Ano, a už je po ní. Pojďte, jasnosti. A to děvče? Nevím, děvče doma je, ale mlinářka ho nechce pouštět. Pane vrchní, ano. Kam odešel mlinář? Jasnosti, vy mě neustále testujete. Pamatujme se, schopme se, jasnosti, pozor, mlinář je nebezpečný. Upozorňuje to, mlinář je muž. Ano, muž, jenž zachoval si hlavu vztyčenou. Tak hlavu možná. To
Pojď. Síla. Síla jasnosti, nenechte se unést. Hrubá síla. Co jste to provedla celý? Mlinář, skrýme se. Skrýme se. To si uklidíte, všechno teda. Celý pytel mouky. To snad není. Jak je urostlý? A samý spal? Já nevím, on je spíš tlusté, jasnosti. A navíc to šedá opálený, není to nesmysl? Ne? Pane vrchní, vy zde zůstanete a já s ním promluvím. Ne, jasnosti, to nemohu připustit. Já bdím nad vaší bezpečností, já bych to vykázal v papírek. Tak dobrá, já zde zůstanu, vy půjdete. Chci slyšet všechny tóny jeho drsné melodie. Spolejte se, jasnosti, spolejte se. Končíme s hygienou. A pan vrchní. Ano, pan vrchní. Dobrý večer. No dobrý, to nám nemusíte říkat, že je večer. To my taky víme, že když není vidět, že je tma. Jsem zde ve jménu její jasnosti. A co si ráči přát? No, měkne, měkne. Jsem ze stran Lípy a stran té Haničky. Ano. Ty? Dobrou noc. Dobrou. Herko, to šlo rychle. Tak já se s tím balíme. Musíme evakuovat. Pojďte. Co? Za ní. Kdo? Já? Já se s tím... Vy chcete, abych se po něm prošel jak po tebichu? Já se s tím, já vám přísahám, že důvěru ve mě vloženou už nikdy neuvidíte. Mlináři! Mě zajímalo, co v tom mlině takhle... Mlináři! A moučnej červ na pochodu. Co si račte přát? A to je tvůj omyl, mlináři. Já si totiž nepřeju, ale poroučím. Nejprv, že se vzdáš té staré Lípy. To neudělám. To je svatý strom a je mu v noci rozumět, když v noci svatojánské jeho listí začustí. Uklidněte se, babičko, nejsme tady sami, no. No, opatrně, aby se vám babka nerozklížila. A pod tou Lípou je prý poklad, se k nám doneslo. Je, mlináři, tak když jste chudí, vemte hrábě a vyhrábněte ho. Ale ona by tam mohla být královská koruna, že by si dal na hlavu a v pimprlovým divadle by si mohl dělat krále. Že se nestydíš při tvém věku šedivém? Vy jsou to samé výplody tmy? Tomu si říkejte, jak chcete. Tomu vy nerozumíte. Tomu vy nerozumíte. Děkuju, prosím. Ta Lípa padne, to tě ujišťuju. Ta padne, stejně tak, jako že vydáš to děvče, toho sirotka. Tu jsem. Hm? A přijde-li kdo s tím, jak vy říkáte, přísám Bůh, dřív zabít by mě museli, nežli překročí můj práh. Zneustit si nenekám. Žádnej práh překračovat nebudeme, my tam hupsneme oknem. Rebele! Poslechneš? A mě už to nebaví, to ne. Nemáte mi co poroučet. No to, mlináři, počkej. Ale já. Jasnosti, kde se tu berete? Já vrchnost tobě poroučím. Ukaž to děvče, chci je vidět. V tom neposlechnu ani vás, paní knižno. Mlináři, dávej si pozor, když něco říkáš, aby si potom viděl, co jsi říkal. Ale v jednom poslechneš. Lucernu. Přineseš. Ach, ta nešťastná lucerna. Ta je těžkým břemenem na našem starodávném líně. Lucernu přines, jak tvá povinnost. Jasnosti. Jasnosti. Pardon, prosím. Ne, ne, ne. Ne? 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 Pardon? Ne? Dobrý, ale ne. Ne, ne? Hejte, dělíte si něco zatím, jo? Ne, ne? Ne, ne?
Něco mezi sebou takhle. Ne, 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 ne. Ne. Není tady. Moje stará. Já už se chápu, jak se jí mohu uniknout. Já prchám, ona jak ohas, já prchám, před ní sypu pep za sebou, ona má učení k zemi, pane, a kde? Já mám hodnou ženu. Hodnou. Já si nemůžu stěžovat. Nemůžu. Já už si nemůžu ani stěžovat. To je šílený, co se děje, my už nebydlíme ani mezi lidmi, my bydlíme na samotě. Představte si, ona kolikrát v noci, ona kolikrát přes den. Taky, že jo? To člověk kolikrát neví ani kolikrát a... Představte si, ona si popatří nějakou košili, takovou, některý jsou placatý, ona má nějakou nadechanou, teda jo. A teď, počkej, neblbni, a teď je... Teď si, ona vždycky večer zapálí svíčku, teda jenom ten knot, že jo? To by jinak nehořelo, opravdu. A teď si někde opatřila knížku, teď je to hodně. Ale to celý ošmataný, já ani nevím, čí to je sutra. A... Fakt, paní? A teď... Ona mě položí na stůl. Mě? A přesně podle té knížky, čovače? Mi objevuje erotické zóny. Přitom já mám jenom jednu a ještě bludnou, že jo? Co teď máma asi dělá? Co teď máma asi... Co by dělala? Svíčka hoří, máma má nalistováno. A jo? Víš, co já tady vlastně dělám? Teď já mám být doma. Mámo! Mámo! Mami! Tady straší. Čobe, tady straší. Vásku! Já! Vásku, kde jsi? To se mi ulevilo. Ty si furt někde ulevuješ. Dávej si pozor na skladbu stravy. Tady straší. V noci straší všude. Jo? No, duchu a nočního mámení je všude plno. Jo? No, já bych čet a četu. Co čteš? Čet a četu. Já vím, ale co čteš? Čet a četu, že... Proč vyšláš? Čet a četu, že... Že ten strach byl takhle. Člověka obejde nejvíc na opuštěných místech. Nepovím. Jdeš. A jdeš. A... Nechoď tam. A najednou, jako by se někdo ze stínu vyhou, do očí se ti podívá. A už se prý... Já! Jen ty oči vidíš, ten strašný pohled. No a proč koukáš zrovna na mě? Některý lidi mají divný ksicht. Ty by mohli být na plastice od rána do večera. Co furt děláš, prosím tě, neznervozňuj. Už jsem se lekl, že jsem ztratil tuhle supliku. To by bylo hobby, když paní kněžně pěkně zahrajeme. Když si přečte tuhle supliku, nemůžu lady břít. Nechci přece krást, nevzolí žebráckou, opouštět vlas. Co blbneš? Co to rozmnožuješ? Čec to? Jsou nějaký samizdaty? Jo, počkej, ty nejdeš prosit, ty jdeš vyhražovat! Nechceš chvilku dopředu? Neblázni, to je posun. Jsem bývalý aj ziponák, víš? Já už jsem tak vynervovaný. Tez, co furt máš s tím hejkalem? Co? Chceš, aby nám na záda skočil? Chceš, aby nás po lese honil? Já bych hejkala rád jednou uviděl. Jo, no to by si se takhle nesmál. To by si se křížoval, kdyby si viděl to, co jsem viděl já. Ty klas. No, já zajíčku. Zajíčku
nechť slyší ucho tvé, co tělo mé i s hlavou prožilo. Představ si, já jsem se ti jednou vracel z hospody domů. Jenom jednou, já tam jinak zůstávám. Přijdu před hospodu, tam tma. Tma za hospodou, to samý, tma. Vedle hospody, tma jako... No větší. Tak jsem to vzal domů kolem hřbitova. Ježišmarja, dík tam straší. To jsi mi řekl brzy. Jsem přišel do... Došoural jsem se k tomu hřbitovu. V té tmě jsem najednou objevil, že ten hřbitov je obehnaný vysokou kamennou zdí. Vysokou kamen... Víš, proč je ta zdi tak vysoká? Aby mrtváci nemohli mezi živáky. To by byl teprve chaos. To by Berňák úplně zpitoměl. A že k tomu nemá daleko. A teď si představ, najednou slyším na té zbytovní straně šramot. Šramit. No něco takového, víš? Tak jsem si půjčil od někoho žebřík. Ani nevím od koho. Taková byla tma. Jde jsem nahoru, koukám, víš, co to bylo za šramot? Tam ti kostlivci hráli flašku. Takhle na sebe koukali. Že z toho výrazu nevíš, vyhrává, prohrává. Oni mají ten výraz konstantní. Tak jsem sletěl dolů a hnal jsem domů panským lesem. Ježišmarja, dík tam taky straší. Prosím tě, pamatuj si to, kdybychom vydávali knížku. Počkej, nebyli. Hele, v tom lese hořel oheň a kolem něj seděli nezaměstnaní. A takhle se smáli, protože druhý den měla být podpora. Nezaměstnaný dřevaři, to víš, nesekají přes den, co by sekali v noci, viď? Jenomže zajíčku najednou se otevřela země, ta nazvihla země, země, víš? Země. Ne země. Země. Rozumíš? Teďku, rozumíš? Ne? Tudu? Tudu? Čuje? Poču? Fršte, frš, fr, fiš, da? Javo, něč, čo jest u vás sabáka? Ve čtyřech jazycích mu to vysvětluju, to je, pane, kolik umíš jazyků, tolikrát si člověk. Jsi se ještě nenarodil. No prostě, země matka z tebe otec, jo? Ty to nepokojí, no prostě nazvi drn. Tráva na tři, drn, trs, jo? Odevřelo se to bez brznutí, v tom se odevřela a v tom se objevila hlava. Hlava, ale velká hlava, k ním bylo přidělané tělo, stoupalo nahoru teleskopickým způsobem, oči to mělo jak tenisáky, na hlavě kapradí, štrádovalo to okolo nás. A říkalo to něco? To jo. Co? Už pamatuju třikrát pole. A třikrát les na tomhle místě. A takovou chamrať jsem tu ještě neviděl. To myslelo tebe, viď? Ne, to myslelo nás všecky. No jistě, a ne myslelo, ale myslelo. Myslelo. Myslelo, to byl hejkal. No, víš, podle čeho jsem to poznal? Měl to vzadu na dresu. Jenom ten hejkal ke mně skočil, stisk mě. Oni mají taky blbý nápady. Povídá, nebejt mezi váma. Tenhle statečnej chlap, klásek, všecky vás zamorduju. To jsem chtěl udělat. A po mě držel přes ruce. Potom do ohně fou, oheň zhas a chlap zmizel. A dřevaři s ním. Tak co, byli to dřevaři? Nebyli. A víš, že ne? Víš, kdo to byl? Ne. Pomocníci. Proto oni měli žlutý pásky na rukávu. A tam měli zamalovaný ty písmenka, aby nebylo vidět, komu dneska pomáhají. No. A já jsem v tom lese najednou úplně na samotě. Najednou slyším, jako když se ptáčátko probudí v hnízdečku. Asi takhle se tvářilo. Ptáčátko malé kouká, samo doma, maminka někde poletuje. Tatínek taky větrá brka. Tak to ptáčátko došlo až na kraj hnízdečka. Podívalo se z toho stromečku dolů a povídá.
Ty vole, to je vejška. Potom se otočilo čelem před zádama. Jo, k naší budoucnosti. Odevřelo svůj růžový zaváček a zvolalo. Lásku! Lásku! Pane učitelce! Pryč posaď, to je jiný zobák. Pryč posaď! Doprovodím vás k zámečku. Tak, jak si přejete, paní kněžně. To ráda slyším, mlinář. Mlinář! Mlinář! Kde jste, paní kněžno? Tady! Kudy? Kudy, kudy, kudy? A, tady jste, paní kněžno! Mlináři! Mlináři, nezalejzejte! Já jsem vás viděla! Mlináři, co je to tam s váma za osobu? Vypadá to jak pytel bukvic. Helejte se, vylezte, vylezte, než si tam pro vás šáhnu. Prekáka! Hele, Hastrman od Lohovskýho mlejna, co vy tady? Paní Klásková, já jsem vyřízený. Představte si, moje Hanička, moje nejmilejší Hanička. Mlinář vede paní kněžnu na zámeček a Hanička se asi pomátla, utekla mi za ním. Helejte se, jak tohle to víte? My zelený jsme informovaný. Helejte zelený, když jste takhle informovaný, neviděl jste tady náhodou muzikanty? Nebyl s nima jeden takový... s klarinetem? Něco takového existuje. A nebyla s ním nějaká ženská? No, virkli... Zimánková! No. Tady se děli věci. Jak? Paní Klásková, tady se děli věci. Jaký? No jaký, no to je čep. Já jsem normálně zelený, ale já byl rudej teda. Ne. Kam šli? Chcete načapat? Kam šli? Do psi. Do psi, jo. Za nima. Ty musko, prosím, dělaj vážně, netejrej mě už víc. Ty skutečně umíš krahula. Umím, ale prsa mi doulí. Hele, moment, já si tady jenom něco vyřídím. A, dobrý večer. Teda, mlináři, tohle, až se doví Hanička, to bude šrumec. A co by se měla dovědět? No, ona se to doví. Jo, a od koho by se to dověděla? Ona se to doví. Já vím, co je moje povinnost. Jdeme. Klásková, počkejte, to neuděláte, tak dlouho u nás nevede, Klásková. Ta Hanka. Slyšela jste, paní kněžno, jak jste tomu mohla pomáhat, že jste mne sem zavedla a zdržela mne tu? Teď tomu rozumím. Já tupý, blbý tetře polušec. Aby mou Haničku odvedli a lípu porazili. Mlináři, křivdíte mi. Teď zapíráte. Ale běda, běda vašim pomáhačům. Mlináři, běda jim. Mlináři, křivdíte mi. Já myslel, že to je lesní panák. Ale děte, zajíčku, co tak nevíte, kolik je mě už roku? A co vy tady, kde jsou ostatní? Šli k zámečku, já jsem musel vrátit, ztratil jsem někde supliku. A co ty, kam jdeš? Běžím za Liborem, vede kněžnu na zámeček. Tak, chlapi, já jsme tady, to je ta lípa, jak tady na ní koukáme, těma očima jsme. No tak vemte sekery a na ní. Zajíčku, zajíčku, jdou pro mě. Chtějí mě odvést! Schovejte mě! Haničko, schovej se do lípy! Do lípy? Ano, šup. Já je tady zatím zdržím. Šup, šup, šup. To je lípa! Chlapi, nehádejte se se mnou! A prosím vás, smrk, smrk má šišky! Ježiš, pakulci, pojďte! Hele, učitelský! Učitelský, co on tady? Si hraje na hřiba satana? No? My jsme chtěli hrát kasací. Kasací, jo? A komu pak, šelmo? No, kde pak je to děvče ze Mlejna? Byla tady, že jo? Byla tady. No,
Kam šla? To prosím nevím. Jak by nevěděl, když má s mlinářem spolky. On jistě ví, kde mají tu skrejš. Tak kluci, ven s tím, kde máte bunkr? Já prosím o skrejši, nic nevím. Jo, to jsem si mohl myslet. A kde je to děvče, to taky neví. To má být učitelský. Ten má vést mládež k poslušnosti, no to já mu teda řeknu, co on je. On je totiž rebelant. Ne, rebelant bohužel, bohudík, ne, urozený. No je. Se mi to zaskočilo, je. On je rebelant potěuchlý, zatvrzelý. Panečku, takhle školu v městečku, to by po nás chtěl. Být kantorem, řídícím kantorem. Že bych mu koupil řídit, kam by to řídil. To by se mu líbilo, co? Sobotáles, deputáles, barevný křídy gratis, každou středu od sedláku husí stehno. Urozenosti, smilujou se. No, smiloval se on. Nad svojí dorničkou se smiloval. To by se chudinka ráda vdala. A měla by, jsem jí dneska viděl. To je její poslední šance. Šla po návsi, štrikovala nohama. Děti na ní volali syngrovka. Zajíček to musela být velká pouť, kde on jí vystřílel. No tak naposled po dobrým. Kde je to děvče? A když povím, no? Co za Aničkou bude? No co by bylo? Jak je právo a moc? Půjde do dvora za děvku. Ne, to ne, nepovím. Co ne? Výborně se dneska kvá děvka u dvora má. 14 dní před smrtí, kdyby jsme tak měli. Ne. Co ne? Zajisté houby spolupráce tohle z toho. To se mi opravdu přestává líbit. Jo, spoura. Oni už se nám bouřejí i kantoři. Tak teda bejvalí kantoři, zajíček. Moment, já to řeknu tak, aby to bylo slyšet až tam. Bejvalí kantoři, zajíček. Zajíček, střídání jabek. Hop, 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 hop. Bacha na oko. Nevadí, než připustit, aby Hanička byla ponížena, eventuálně zneuctěna. Přesný výraz, eventuálně zneuctěna. Kdo to má dělat? To já se zajímá. Já jsem rád, když ráno vstanu a natáhnu si bačkory. Jsem vůbec zvědavý, až jednou natáhnu bačkory, kdo mě bude natahovat. To jsou nesmysly. Chlapi, pojďte, vemte sekery a jdeme na lípu. Pojďte, ne, prosím vás. Pan vrchní, no tak pojďte, ale varuju vás. Pane otče, Hanička je v lípě, je zachráněna. Mlináři, vy se sekerou v ruce? Ano já. Sekera za dva zlatý a to půlko za tolár. Chlape rozhazovačná. Nevydám Haničku, i kdybych tu pat. Jsem sám a vydržím. Mlináři, vydržte. Vydržte, vydržte, vydržte. Nebudu držet a bude-li třeba i pomožu. No. A vy snad byste se nestyděli na tu ubohou, starou lípu. Nebojíte se? Čeho by se měli bát? Co je strašíte, prosím vás? Kláskováli jsou vystrašený dost? Čeho se mají bát? Snad božích znamení, ne? Ano. Nebuďte trapná, prosím vás. Chlapi, pojďte, vemte sekery a jdeme. Pojďte, vemte sekery a jdem. Pojď. Oni chodí do divadla bez vercajku. Nebojte se, teď nic není pravda. Zpátky! Tou horu na staré lípy zazáří. Zazáří. Světla v ní splanou. Splanou. Lípa se otevře. Otevře. A z lípy vystoupí Hanička. Hanička. Libore, ty jsi mě našel. Vrátil jsi se ke mně. Zbloudil jsem, Haničko. Zrak se mi spalil, ale mám tě zas, má duše, má sílo. Haničko, kdybys pak měla chvilku, tak bych ti potřebovala něco říct. Mám mateří douška. Tohoto stromu, ať se nikdo ve zlé vůli nedotkne, je vaším právem a právem zůstane. Teď už věřím, paní kněžno, a vděčně budu vzpomínat.
pánové, já se omlouvám. Já jsem sem nevletěl jenom proto, abych vyžral ten aplaus. No, i když taky částečně, ale... Hele, ale to je neuvěřitelný. Na chviličku odejdete z jeviště, oni hrajou, oni, tím je to jedno, jak to dopadne. Je to jedno, kdo zachrání lípu? No, co? No, kdo podle nich zachrání lípu, paní? Paní? Ano. No ví, samozřejmě. To je postřeh. Úžasný, děkuji, ano, ano. Promiňte mi, že jsem pochyboval. Promiňte mi. Účastní, přesně, paní, ano. Já vrchnu. Rozumíte? A můžete to i zdůvodnit? No jistě. Ano, čím? Vaši postavou. No. Já bych svou postavu jako argument neuváděl, ale přesto, rozumíte, já jenom doplním tedy, teď už jenom rozšířím. Právě tím, že jsem jí chtěl porazit, jsem jí de facto celou dobu chránil. Lidi, to je letit ověřený způsob. Chápete? To je přesně ono, copak já bych sáhnul na naší lípu, já jsem jako vy, já jsem jako ty? No to ne, to je ale... My jsme jak jeden jako druhý, teď bych nebyl na soklu. Oni by mě se sundavali, ale... Rozumíte, ono to zní jako demagogie, přátelé, co já říkám, ale ona to demagogie je. Chápete, copak já bych sáhnul na naši lípu, naopak, lípo, my jsme tě přišli pozdravit, všichni, čeho, paní? Čeho? A to nejsme domluvený, paní. To nic není. To nic není. Minimálně to není nic, co by nás mohlo zajímat, ne? To jsou termiti. To je termit africký, to je velká mrcha. Já to nerad předvádím, víte? Ty vole. Nekecej. Je to pěkný. Je to možný, tak mezi tím, tak nakonec tu českou lípu nezachránil nikdo. Mezi tím, co se dohadujeme, kdo ji víc chrání, tak nám ji ze země nějaký blbec podříznul. Naše babička vždycky říkávala, že nejlepší čaj proti kolektivnímu blbnutí se vaří z lipového květu. Co my teď budeme užívat? Já nechci sejčkovat. Já ani neumím ten zvuk. Ale teď ještě, aby nám zařval český lev. Lidi, a my můžeme začít pěkně od začátku. Severní stěnou na říp. No, nazdar teda.